Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího čtvrtku s Pedrem, tentokrát je to díl číslo 34 a vyšel 13. června 2013, 18.30, už po 34. přesně ve stejný čas. A jak už bohužel, bohu dík, možná poslední dobou bývá mým zvykem, tak nemám nic připraveného. což se váže na to, že už jsem konečně začal pracovat v nové práci a je to poměrně náročný časově. Uh, vlastně jsem byl dneska, nahrávám to ve středu, teď je půl devátý, dvanáctý, šestý, půl devátý večer. Já jsem se tak před hodinou a půl vrátil, vrátil z Liberce, byl jsem tam celý, celý úterý a celou středu v podstatě. A jsem takový docela unavený, ale, ale prostě čtvrtky, no, jakože. <laughs> ale dneska rozhodně budou krátký, protože fakt jako nemám čas. A ještě jsem chtěl jít na florbal, protože každou středu, a každý ví, máme florbal, ale... Jsme, nebo ta respektive, my jsme tam šli a přijeli jsme tam a prostě, že tam je hala zavřená, prostě v Plzni ta hala je jedna, na který, ve který chodíme hrát ten fotbal, takže tam je nějaká výstava nebo co, takže, takže úplně jsem utřást, člověk pospíchá z Liberce, aby byl včas na, na, na těší se na to celý den a pak tam přijde a on je nic, takže mám blbou náladu, ne, tak jakože nemám úplně blbou náladu, ale ale už se těším dneska, tyjo, až půjdu do postele. Přemýšlím normálně. Moment, tady koukám na e-mail, jasně. Jasně, já si vůbec prohlížet e-maily totiž, uh, ne, to nebudu dělat, ale uh, označit jako přečtené, tak, ale já jsem se chtěl podívat, minulej talk, tuším, že má skoro fakt bezmála, bezmála, a tím bezmála myslím doopravdy bezmála 2000 lajků, má 1952, což je masakr, což je strašný masakr, takže za to bych vám tě opravdu strašně poděkovat. je, je to asi trapný, říkám to Ford, ale já si nemůžu pomoct, jsem za to opravdu pořád vděčnej. A vrhneme se na nějaký komenty. Potom, já teď přemýšlím, co bych vám ještě řekl, no. Jakože náročný, no, furt, jako. A nejhorší na tom byla ta cesta tím metrem. Když jsem vlastně, já když z Liberce přijdete studentem, tak vás to vyhodí na Černém mostě a musíte celým metrem až na Zličín a ze Zličína zase až do Plzně, jakoby. Takže hodinu metrem jedete skoro a to je opravdu na palici. To je opravdu na palici. A tady jsem v nějaký logo divný, počkat. Jo. <laughs> a takže tak no, takže, takže přesně tak, hm, tady někdo něco píše, tak pozor, kolik je tu komentů, dobré, tak počkej, jdu na to, uh, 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 uh. Uh, uh, uh. jasně, tady se někdo hádá, že napsal super video, že to nemá vidět a blabla. teď to je úplně jedno, tak prostě, prostě tam napíše a nevím, proč se to řeší a nevím já, nevím nic, nevím nic, nevím nic. Tak, radši nevím nic. Robin Kopecký. Díky Pedrovi vím, kolik je hodin. Přesně tak. Uh, majkiny hry. Jo, jo, jo. Konečně jsem to jednou stihla a to úplně náhodou. Yes. Magický číslo 33 a čtvrtek 6.6. Mm. Jinak super jako vždy. Pro mě si špička český YouTube scény. Vždy, vždy se těším na tvá videa, koukám na všechny tvá videa srdíčko, <laughs> your voice, nádherně zpěváš, milujeme s kámoškou tvá videa, si best of edition from Cherry cher, cher YouTube. děkuju Děkuji, Mikey, já děkuji určitě za, za, velkou pochvalu. Uh. ono to vypadá, že jsi tady vybírám jenom ty, které mě chválí, ale já to prostě fakt je to náhoda. Já vezmu dlouhý nebo ten, který má nejvíc lajků a tak. A prostě ho to tak vždycky vyjde. Marek Dušek, manželský povinnosti Pedro Tykaňoure. Hmm. Games, Michal, já bydlím v ústí pod labem. <laughs> to je docela černý humor. To je docela černý humor, tyjo. Říkám, že jsem řekl jméno. jestli ne, tak se omlouvám. Uh... A už se, tady je nějaký komentář k dětem, já už se k tomu radši nebudu vyjadřovat. <laughs> Leon Bert 1. Sakra, už po 33 jsem to nestil včas. Koukám, že tady ti to dala hodně lajků, takže... Erolek LP, pořiď si diktafon a nahráj čtvrtky v autě, to je, to je určitě možnost, to je určitě varianta, to je určitě varianta, tak, hezky další Liberečák, hej Pedro v Liberci, to se snad potká, hej, potkal jsem v Praze, byl jsem vlastně, v úterý jsem byl celý v Praze, potkal jsem tam, normálně šli tam jakoby dvě nějaký odškoly nebo něco takový, ne úplně mladý, ne úplně starý jakoby lidi, a podle mě jedni mě poznali, ty mi ani ty mě nepoznali, no, to jsem viděl, jest tak otáčí a, a druhý, dru, pak šla za ním druhá nějaká várka a tam týpek jako hej Pedro, konečně to ne, si myslím, že na to možná bude koukat, mi i psal na Facebook, tak to, to bylo takový štipný, no. A jsem teda se tam byl tak jako čekal na, na, na šéfa, tak jsem byl takový, asi neúplně ne, úplně, ne úplně usmíavej, nebo nevím, to, to jako bych se chtěl rozhodně omluvit, ale myslím si, že, niko, že jsem jako neodbil toho dotyčného. Jestli smut tak všel, tak se omlouvám, ale podle mě to na 100% tak nebylo, jako, ale, ale jenom tak vím, že jsem byl trošku nervózní. Takže, takže tak. Hmm. Tak jdu stahovat, jak přicházejí sny Kateřina Božantová. Určitě stahně, určitě. Hmm. Velký byl, když se na to když se na to díváme globálně, tak je divný, že si hraje dospělý člověk, dospělý než člověk, myslel si, že je v pohodě, když hraješ, cože, když hraje pes na schávanou, aha, A to jsem asi buď jsem to přečet já, spíš jsem to přečet já jak blbec, takže se omlouvám, že jsem takhle spackal něčí komentář, si vlezu na stránku jedno, půjdem dál, presně burda, presně, nevím o co šlo, ale pod labem. Paranormal Nita, to tady píše teda hodně. <laughs> Daniel Pavlík, my chomutováci já vám takhle říkáme pořád, i když zrovna nejste pod tou řekou, ale držte se. Tahle noc prý bude kritická, my tady máme klid, chomutovka je celkem klidná. Já jsem povodně nikdy nezažil, takže nevím, jaký to je, ale přeju vám, abyste, z toho co abyste se z toho co nejrychleji dostali, takže to určitě je hodný chlapec. <laughs> jsem vocas, Nik, jsem vocas. Pedro, jaký máš názor na cikány včera a na cikánskou férovku? Díky za odpověď, PS, tenhle koment píšu už po třetí, jinak máš super video. Uh, <hým> to je složitý, no, jako. to je, to se já nerad takhle globalizuju, já myslím, že už jsem to někde říkal, takže nerad globalizuju, vím, že média si spoustu věcí překopou, a na druhou stranu si myslím, že za tu blbou pověst si taky, taky, může díky tomu, že, že, opravdu hodně, hodně z této menšiny lomeno možná většiny, nebo já nevím, jak to, jak to přesně definovat, tak prostě si za to může sama, jo, ale... Ale nechci, nechtěl bych rozhodně tady říkat, jo, všichni cykáni jsou takový a takový a všichni ne, nikdo, někdo, není takový a takový, nebo tak. To ne, to rozhodně ne. Prostě to se nedá říct. No, jako obecně názor nemám. Mám, mám, názor na jednotlivce. A znám, znám, asi dva, nebo znal jsem se s dvěma, s dvěma takhle uh, lidma a ty byly, ty byli úplně normální, ty byly v pohodě. Takže ono, to je, to je těžký, no. To je prostě opravdu o tom, kdo, kdo jaký je. A taky každý, každý, jakoby, <laughs> teď nechci, aby to vyzval blbě, ne, já radši už se o to nebudu radši už to nechám být. Tak. Uh, že třeba napsal, že se jedná o vtip. Počkej. Jo. <laughs> Co dál? Co dál? Wolf Ranger, Vedro. <laughs> Kdo je Vedro sakra? Já jsem Vedro. <laughs> jo, teď, teď jsem to sválně řekl, aby, aby tam nebylo slyšet to P. To P jako Pedro. Je to, je to fouká to do toho Pedro, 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 Vedro, Pedro, Vedro. Pedro, teda Vedro, máš pravdu, že někdo, kdo tě poslouchá, bude po pomáhat. Já tě poslouchám a o jdu na dobrovolnou brigádu do ZOO Praha. Jinak super čtvrtek. Díky a, a, to je určitě dobře, že takhle je někdo taky, že takhle jde. Takže tak. <laughs> uh, to je taky varianta, to, já, to já jsem komentoval. Filip Ží, Žížek. Pedro, nedávno jsme chtěli napsat, jaký máme vzor. Vůbec jsem nevěděl, co mám napsat. Teď, když nad tím tak přemýšlím, tak jste právě ty. Za těch 27 let si z těch něco neskutečného. Myslím to vážně, si můj vzor. O, děkuji moc, ale já to opakuju v každém čtvrtku. Ono možná takhle to působí, já nevím, jak já jsem vyrovnaný a v pohodě člověka, to já vůbec nejsem. Jo. To, prostě já jsem poměrně nervózní, nervoza, cholerik a já nevím, co všechno a. Rozhodně nejsem ideální a nerad bych, abyste o mě někdo myslel, takže to, to pokaždý na tohle musím upozornit. Hmm, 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 hmm. Pavel Králík, ten tady vždycky. Pedro, jelikož je můj spolužák Lempl a neumí se dostat do čtvrtku s Pedrem, tak jako já, požádal mě, aby v komentáři zmínil jeho jméno. Takže Václav Půža je trotl a teď to ví 100 tisíc lidí. Jo a můj průměr je asi jeden koment na 7 čtvrtků. A jestli právě, jestli tě právě napadlo, že už mě nebude číst, tak to hezky rychle zapomeň PS, jestli mi tenhle super koment zkomolíš, tak si mě nepřej, pojedu ti vynadat až do Plzně, tak nic no. Víc už se tu nevejde, pá, pá. dobré, dobré, ok. Tukan Tukanovič. Ahoj Pedro, tenhle čtvrtek byl super. Mně je 13 a lidé mě furt berou za děcko. Nevím, přijde mi, že bych se choval, že, že, nepřijde mi, pardon, já prostě neumím číst, nepřijde mi, že bych se choval nějak podivně, já osobně mám několik kamarádů, kterým je plus minus 10 ostatní, aniž by s nimi popovídali, hned začínají nadát, že jsou to děcka a tedy tohle audio by se mělo pouštět v tý, možná by to pochopilo víc lidí díky za tohle video, tvůj věrný fanda Tukan, takže opravdu moc děkuji a i je tady vidět, že prostě někdo, komu je v úvozovkách, v úvozovkách jenom 13 let, teď to berte hodně s rezervou, takže že dokáže napsat smysluplný normální komentář. A přesně to je o tom, jako s tou problematikou, kterou jsme řešili předtím. Já rozhodně jsem to říkal ještě jednou, teda se k tomu vrátím. Já se nezastávám všech, nikomu neříkám, aby se dělal 20 hodin denně za kompem, ale prostě nevidím důvod, proč se pořád navážet jenom z principu, že je někdo mladší, tak proč se není z principu nážit. A je zajímavé, jak najednou všichni. Ale já jsem to myslel jenom na ty děti, které nedá. Já jsem to myslel jenom na ty, co grifou na server. A já jsem to myslel jenom na ty, co točí videa. Prostě najednou se to specifikuje na nějaký, na, ale ale ve finiši to tak nikdo nedělal a každý to, každý to globalizoval. Tak, každý si to už přeberte. Já už to nebudu, už to nebudu víc rozebírat, tu tématiku. Tak, 3, 5, 8, 5, 5, 2, 4, 3, 2. Líbí se mi, že o věcech přemýšlíš, než něco řekneš a nebojíš se prezentovat svůj názor. A hlavně se mi líbí, že věci řekneš naplno. Mluvíš o nějakém tématu a zbytečně neubíjáš, neuhýbáš od tématu. Sleduju tvoje videa, protože většinou nemám čas, ale čtvrtky a speciály vidím vždycky, protože vím, že uslyším nějaký zajímavý názor. Takže opravdu moc děkuji, opravdu moc za tohle. To jsem rád, že. že já jsem to už říkal, mě, mě spousta lidí psalo, když třeba píšu já na Facebooku nebo takhle na profilu tak tam píšu hodně jakoby i nějaký to věci názory a spousta lidí mi říkalo, jakoby, že, že, díky tomu, že si u mě seberou odběr a tohle a tam, já jsem říkal, dít jako jo, tak já, to je přesně o tom, že prostě my třeba s Housem nebo s tím, já už jsem tady říkal milion gram, máme na něco jiný názor, ale to neznamená, že bychom se měli hejtovat nebo že bychom měli nějak, já nevím co, jo, to je přesně ono. A myslím si, že to spousta lidí neuvědomuje a to, že já na něco řeknu můj názor, neznamená, že z toho člověka nemám rád nebo že ho neuznávám nebo něco. Já prostě řeknu názor na, znova to vezmu v příklad, jo. Já na Google video znova, omlouvám se, je to znova omílám, ale řeknu tam nějaký názor, že prostě mi přišlo divný, že natočí normálně Harlem a pak to, a prostě někdo to pochopí, takže já už nemám rád Google, to je přece blbost, jako, to, to, je, to je, prostě kravina, no, já, opravdu já vím, že tohle to omílám snad pokaždý, takže se k tomu teď už nechci vracet, tak. David Valek, ahoj Pedro, pozerám na tvoje video od samého začátku, v Gonkimu. Máš super video, tvoje tvorba má v Bohu neprestala bavit a chtěl bych se spýtat na spomínaného Gonkyho, či nevíš, jako to s ním, ako je to s ním, či plánuje někdy ještě točit videa po případě z zálpověd si jeden z mých nejoblíbenějších letspelerů, prosím, neprestají v tvory, tvorbě si fakt bude zvlášť v robotě. Uh, já se s Gonky vůbec ne nemluvím, nebo ne, nemluvím, vůbec si, si nepíše, nebo tak takže já vůbec nic nevím. Uh, tuším, že kon začal nějak točit, ale je mi to nějak jakoby jedno, já, já osobně, teď se omlouvám, ale prostě já osobně nevěřím v to, že by zase začal točit, no. <laughs> já prostě jako, jako, jeho, jako jeho divák jsem hodně zklamaný. To, já to řeknu úplně na plnou hubu. A, a ať, ať, si o to myslí každý, kdo chce, to chce. No, mě prostě to zklamalo. To, jakoby, že jo, jednou, jednou, napíše, že na YouTube, doslova, teď to řeknu úplně doslova, že na YouTube sere. <laughs> a pak napíše, že prostě se najednou vrací, a pak natočí jedno video, a pak zase tři měsíce nic, a pak tohle a tamto. To mi vadí, jo. Mě, mě, by nevadilo, kdyby. Já teď to beru z pohledu ne jako kolega, ale jako jeho, jako jeho divák a jako jeho fanoušek který jsem byl a prostě tohle to mi hodně, jakoby, bohužel odradilo. Nicméně, nicméně rozhodně věřím tomu, že Gonky, Gonky měl proto svoje důvody, jo, to zase to nic, takže ale jako nevím, obecně do pozadí tohle nevidím a, a ani nechci vidět. Jan navrátil. Pedro, zase jsi ukázal, jak si charakterní člověk. Fakt mám z tebe radost, jsem moc rád, že někdo takový jako ty na YouTube stejně přispívá. Máš skvělé názory. Já vím, že je to kliše, ale i tak bych strašně moc přál, abys natáčel vlogy. Poslouchá se tě lépe než nějaké zprávy. Moc se mi líbí tvoje skromnost. Otázka, chtěl bys si někdy odsustěvat? Čer, díky, díky moc. Opět děkuji moc strašně za pochvalu. <laughs> opět, bych, opět bych chtěl říct, že. Ne, tady nikdo nepsal, jsem bezchybný, takže tady se nemusím omlouvat a nemusím vyzdvihovat to, že opravdu nejsem bezchybný, ale třeba dneska jsem chodil celý den v kožených botech a strašně mi smrdí nohy a musím se jít dobře umýt. <laughs> ale fakt, prostě tak to je, že jo. No. I Pedrovi smrdí nohy. Hmm, to bude hláška. <laughs> chtěl by se někdy odsud stěhovat, um... já, já nevím, no, to je takový těžký. Někdy jo, někdy ne. <laughs> to je vždycky podle nálady, no. To je vždycky podle nálady. Nedokážu říct teď, jak to mám na 100% rozmyšlení. Občas mám, občas mám chuť jakoby, se sebrat jenom, že na druhou stranu zaprý nejenom, že tady jsou závazky, že tady je rodina, že tady já nevím všechno, ale už je tady člověk nějak zvyklý a prostě ať třeba ho to někdy tady štve, tak prostě je, tady jakoby doma, nebo ne, nevím, jak to prezentovat jinak. Tak. Uh, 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 uh. Star Killers LP Pedro nevím, co mají proti malým dětem Jejím jim sedm OK, jsou na YouTube, okomentují, může se stát, že tam má chybu, no a co kdyby někdo chtěl dokázat, pardon, zase drmolím, OK, přečtu to znova. Starkillers LP, Pedro, nevím, co mají proti malým dětem, je, jich... je jim sedm OK, jsou na YouTube, okomentují video, může se stát, že tam má chybu, no a co, kdyby, kdo by v sedmi něco dokázal, dokázal napsat úplně bez chyby, když točí děti video, no a co, baví je to taky, nechme, mě je 13 hodně lidí, mi říká, že jsem dětská, a spíše to říkají ti starší. Já se opět tomu jakoby ne, asi ne, nemá smysl vracet, já prostě si nemyslím, že je špatně, i když malý v uvozovkách dítě točí video a, a nevím no, mně prostě přijde, že opravdu tohleto, kdo je děcko a kdo ne a že to je děcko a že točí video a že já nevím co, tak tohleto opravdu řeší lidi, kteří ještě nejsou dospělí, jo? To, to jako v klidu, v klidu bych teď mohl jmenovat, ale nebudu to dělat z nějaký úcty a respektu a ať si každý do, dohledá sám, kdo, kdo, z českých youtuberů si přijde rád doby dospělej, kdo se takhle jako chová, no. Já. Opravdu, já jsem se bavil s hodně lidma takhle, co jsou reálně opravdu vážně skutečně dospělí a nejenom, že si tak připadají a všichni mají stejný názor, a, aniž bych jim já sděloval svůj, tak všichni mi řekli to samý, že by absolutně vůbec nenapadlo tohle řešit. Jo. Stej, mě to napadlo řešit až po tom, co jsem neustále viděl hejty na děti. Jo. Prostě úplně bezdůvodný. Jako prostě proč, proč se furt někdo neváží do dětí tady na českým? Nechápu, co je to za módu a za styl. To je, a já už to fakt nechci řešit. Já už jsem to rozbíral ve speciálním videu, já nevím kde, jo, dvakrát ve čtvrcích a už to fakt, už se k tomu poj, pojďme otočit list. Svůj názor už jsme všichni řekli, Všichni ho víme, všichni víte můj a už to dál nebudu tak. 9 v Tore S09. Ahoj Pedro, mezi let's player vlogery patříš mezi ty starší a většina tvého publika je mladší než ty. Řekněme o 10-15 let. Když potkáš svého fanouška, ať už je na nějaké akci typu Craftcon nebo je na ulici, tykáte si spolu, případně vadí ti, když tvoji mladší fanoušci tykají, protože si nedovedu představit, že bych tě potkal a vykal ti, když si starší slušelo, by se to měj se. Já všem i kteří mi, všichni, kteří mi napsali na e-mail a vykali mi, tak ví a v to si myslím, že můžu potvrdit do komentářů, že jsem všem říkal, ať mi tykaj, ať mi nikdo nevyká. Přesně proto, že a, kdyby, kdyby mi někdo neznal, nebo kdyby jsme se neznali v vozovkách takhle přes YouTube, tak asi, asi, asi bych nechtěl, aby mi někdo takový tykal, ale, ale, prostě každý můj fanoušek, lomeno divák, lomeno někdo, kdo mě prostě pozná, mě může automaticky tykat. To, to mě jako nevadí. A přijde to normální, i by mi přišlo divný, když mi vykají. A i mi do toho e-mailu přijde divný, když mi někdo vyká. Tady mr, Prasco, osobně si myslím, že mladší generace nejsou nějak ojedinělí, jsou to lidi jako my. Ano, uznám, že, mnoho, možná, čeština a, že možná češtinou a mají problém, ale kdo neměl. Já, já, co jsem vyučený a ostatní třeba vyšli základku, ano, vyšli základku, že jsou na tom líp mladší fanoušci Pedra, se ještě učí a nejsou na tom hold, jak my starší. Chci tím říct, že každýho věc, co dělá a na koho se dívá a, jak a tak jim tu radost vy co s tím máte problém, neberte, přesně tak. <kly> přesně tak, prostě oni, jakoby, prostě nevím, proč, proč jim to brát, přesně tak. Uh, Pavla Přesličková. Hm, jsem netušila, že jsem dospělá. Já prostě nad mladšími lidmi hodím ignor. Přesně tak, jako když se mi něco nelíbí, tak na to nekoukám. Proč mi někdo předhazuje to, že YouTube plný dětských let splyů, rádoby dětských, uh, nevím, jako já, jako když nechci, tak se na to nepodívám. Protože když někdo napíše koment, podívejte se na můj kanál nebo něco, tak se na to nepodívám. Nebo já nevím, jako nikdo nikoho nenutí prostě si to video pustit. Nebo, a když už si ho pustím, teda, když už jsem tak hloupý a kliknu na to a pustím, tak vidím, že to je špatný, tak se na to nedívám, nebo já nevím, jako přece nikdo vám nenutí z pistolí u hlavy, dívejte se na tohle video, nebo uh, neuměla češtinu a neumí ani teď a udivuje mě, že Pedro dokáže mluvit dlouho o něčem a nezamotat se do toho. Hodně štěstí v nové práci. <laughs> Tady uh, Pavlo, Pavlo, tyho, tyho, ty jsi s něco šlehla nebo před tím poslechem, já se zamotám při každý větě. V každý větě řeknu stokrát jakoby nebo protože nebo, nebo tak, tak, Říkám pořád tak. A co jsem to ještě říkal Ito. Nevím. Strašně moc věcí říkám a hrozně blbě mluvím a neumím číst a, a vůbec všechno. Ale každopádně děkuju. A furt chrchlám a zakoktávám se furt. Hele, se věděm do 20 minut. Tak zase tady někdo píše o těch, těch těch, já už se omlouvám, že to přeskočím, ale ale ty... ty uh ty komenty o těch dětech, že neposnám Čecha, který vě po slovensky porad něco normálně, bez toho maďarského přízvuku. Přesně, já to nedělám sválně, o. Já ty slovenský komenty nečtu prostě sválně divně, já se snažím to číst po slovensky, a já to prostě jinak neumím. Prostě hol to tu po maďarsky, Le, lebo nějak tak. Sakra. Uh, kolik máme čas? Máme čas tak akorát to ukončit. Já se omlouvám všem, kterým jsem neodpověděl snad příště třeba bude víc času. Uh, rozhodně bych vám chtěl poděkovat za poslech, doufám, že se vám tenhle ten talk líbil a samozřejmě se budu těšit příští, příští čtvrtek, který bude, tyho, nevím, 20. 26. Hmm, to není nic speciálního, nic. <laughs> tak jo, děkuji vám za poslech a budu se těšit příštím čtvrtku s Pedrem. Mějte se, ahoj.